Láďo, dobré ráno, my Katko moc děkujeme. Dobré ráno. Tak blíží se léto, tropy, že jo, teď o víkendu má být zase 30 stupňů, takže musíme dodržovat pitný režim. Tak doufám, že si tady uděláme něco dobrého. Ano, můžeme si tady společně udělat sycené nápoje. Sycené nápoje. A z čeho je budeme vyrábět a hlavně v čem? Co pak to tam máte? Takže my tady máme na první pohled klasický nebo běžný soda maker, ale není to úplně pravda. Tenhle ten výrobník sycených nápojů dokáže kromě běžné sody vyrábět také celou řadu ovocných nápojů, zeleninových nápojů, které jsou velmi populární. Dokáže dokonce vyrábět i vinné střiky a alkoholické nebo nealkoholické long drinky. Můžeme začít s tou přípravou už teď? Můžeme začít. Kdybych jako zatím krájela při tom povídání třeba. Klidně, můžete si tady vzít třeba limetku, rozkrojit na půl. Já vám tady zatím popíšu, jakým způsobem ta příprava. Zrovna chtěl právě říct, že to vypadá jako nějaký jako special vysloveně, jako to soda maker, že to není takový to obyč. Takhle, přesně takhle. Takhle, ano. Tak nejdříve sundáme lahev. To, že nám umožní tento výrobník smíchat ten obsah přímo v láhvi, je umožněno díky tomuto speciálnímu víčku, které má vlastně dva typy ventilů. Ten modrý ventil, ten vlastně slouží k rychlému odvzdušnění sody a ten větší ventil, ten slouží právě ke kontrolovanému odvzdušnění těch míchaných ovocných nápojů, které mají v sobě vyšší cukernatost, to znamená, že by jinak pěnili. Takže sundáme víko a použijeme tuhle speciální nálevku, která zároveň slouží jako odšťavňovač v případě, že chceme například připravovat citrusové plody. Takže našroubujeme na uzávěr, nasadíme odšťavňovač a můžeme odšťavnit. Tak na to jsem zvědavá, teda jestli to bude fungovat. To pro mě zabere, jako jo. Jo, a teď teda klasicky točím, jo. Klasicky odšťavníme. Jo, tak to by mi šlo. No a co s tím potom? Nebude nám to bublat, když do toho dáme potom ty bublinky? Bublat to nebude. Stačí nám vlastně tady na ten obsah, který má 850 ml, řekněme dvě půlky pomerančů nebo jakýchkoliv jiných citrusových plodů, které takhle jednoduše odšťavníme. Tím, že máme ve spodní části vlastně takový rošt, tak nám nepadají ty pecky a vlastně ta dužina dovnitř, takže máme uvnitř skutečně jenom tu šťávu. Tak poté doplníme vodou a v tuto chvíli nám to vlastně slouží, tahle ta záležitost jako nálevka, tak aby se nám to snadněji nalévalo, snadněji trefovalo a nalejeme až po rysku, která nám označuje maximum, tak aby potom v nádobě nebyl příliš velký tlak. Odšroubujeme nálevku a vyměníme za víčko. Nemusí to teda být ponořené? Takhle ten, nechybí nám tam ještě trošku? Tak ještě trošičku doplníme. Jo, že jo. Ještě trošičku já nevím, doplníme. Teda to, ano. Já koukám jenom, že ještě trošičku aby nám doplníme. Tam ty bublinky vznikly v tom. Tak. Tak. A teď teda to nabubláme krásně. Takže. No jsem zvědavá, jestli nám to nevypění, já jsem furt jako napjatá. A mě přemýšlím, kde je ta bombička. Protože vždycky, když jsme dělali jako sodovku, tak jsme potřebovali bombičky. Takže ta bombička vypadá takhle. Jo, to je tohle, aha. A je to vlastně běžná bombička naplněná vlastně CO2. V podstatě je to běžný typ, který je po vyprázdnění běžně k výměně v distribuční síti, takže. A kolik tady z té bombičky udělám těch drinků? Z těch drinků uděláme zhruba 100 těchto lahví. To znamená 85 litrů. Takže vydrží docela dlouho. Tak jdeme napěnit. Takže poslední vložíme. Vložíme. Napěníme na závěr dovnitř, rozhovoru. Napěníme několika krátkými zmačknutími a můžeme drink. Tak my budeme ochutnávat. Tak my jdeme ochutnávat. Tak děkujeme. Děkujeme moc, ale my se teď jdeme podívat na letní koncerty se Snídaní s Novou. My už tady taky fofrujeme na plné pecky, už jsme si vyzkoušeli, jak se dělá sorovka. Ještě jsme to teda neochutnali. No, tak jdeme takže na to. To ochutnáme. Tak, prosím. Tak já si teda vezmu s dovolením první. Tak ty zatím pij a já... Počkej, to není vrčko.
Takhle, my jsme říkali, že ta láhev má 850 ml, je to tak? Ano. A co když budeme mít velikánskou party zahradní a budeme chtít těch lahví udělat víc, tak je možné to skladovat? To je dobrá poznámka, i na to jsme mysleli. Ty láhve lze samozřejmě zakoupit i samostatně a jsou vybaveny takovým víčkem. Takže když se připravujeme na nějakou větší akci, na nějakou zahradní party, tak si můžeme připravit třeba i několik druhů koktejlů nebo ovocných drinků dopředu a můžeme si nechat třeba nachladit takhle v lednici. No tak to je krásná zpráva. Je třeba tady ta lahev, když si udělám tuto surovku, tak musím to pak někam přelívat, nebo můžu si to vzít sebou někam na výlet, nebo třeba kdybych šel s kočárkem, tak, tak je to vhodný na to? K tomu je určena tahleta druhá láhev. To jsou tyhle. A to je láhev, která vlastně má ještě takové luhovací sítko. Já vám ho můžu ukázat. Právě pro procházky do přírody nebo pro výlety je vhodnější tahle ta sportovní láhev se sítkem, do kterého můžeme vložit nakrájené ovoce, tak jako máme například tady připraveno, které se nám pomalu luhuje, aniž by se nám třeba ty jaderka a tak dále uvolňovaly do toho nápoje. Můžeme tam vložit třeba i kostky ledu, které se nám potom s tím nápojem vlastně... Tak super. Vláďo, moc děkujeme. Já do toho teda vyzkouším nasázet to ovoce a budeme to samozřejmě ochutnávat i dál. Já si dám malinu, no a my jsme za chviličku zpátky se snídaní s Novou. Krásné ráno.